Člověk nemusí dát za pořádný lyže půl výplaty. A i za málo peněz se dá odezit spousta muziky. S celodřevěným jádrem jsou to lyže určené pro mírně pokročilé lyžaře, kteří hledají klidné celodenní univerzálky, které je podrží. Šíře 74 mm podvázáním dodává dostatek stability a lyže mají díky tomu lepší průjezd rozježděným sněhem. S rádiusem pod 15 metrů zvládají široké spektrum oblouků. Nejvíce si užijete jízdu v kratších a středních obloucích.